ale šel jsem tou Prahou, ona je fakt krásná. A teďka oni tam postaví na tom Václaváku, tam jdete dolů a všichni jenom jsou jakž tak dobře. Jak oni do toho postaví ten úplně na rohu, tam je nějaký ten prior a pak tam na tom jsou hodiny takový další. A to je jako, jako bomba do oka a on si toho nikdo nevšímá, jakože jako to, jako, jako to se musí zbořit, že? Ale, no, ale tak no, já... Ale já bych chtěl zareagovat, že bych to vrátil malinko zpátky, že ty jsi popřela nebo takový základ, jakoby, že krása je subjektivní dojem. Jakože to, a to bych i to já si nemyslím. Jakože to, to se, nebo a já to zkusím podložit jenom tak drobně, že... že to si myslím, že je základ morálky, jakoby je utvářející prostor kolem nás a dřív o tom vůbec nikdo nepochyboval. A do dneška jako lidé nechodí se dívat prostě na, na škaredé věci. Obdivujou jako velké věci, ale jakoby krása je, jakoby je příroda nám každý den jako dává nějaký, jako tak sedmikráska je, je krásná nebo není. Jakoby, tam je jakoby, dá se to pochybovat, jako dá se být i proti tomu, to souhlasím, jako spolek proti tomu, dá se to, ale jako pochybovat, že je růže krásná, jako, jako můžeme to jako popřít, jako by, ano, jsem proti tomu, že je to krásný, já mám rád ošklivost, OK, ale jakoby, jako člověk je utvářen z jistých form a ty formy jsou oblek. A jenom tomuhle bych si zastavil, že oblé formy se, když se jimi člověk obklopuje, jakoby, a tady už vidíte, a už tohleto nebyla oblá forma, už gotika, jo, už gotika šla úplně jinam, jo, ale já si myslím, že kdyby jsme se obklopili krásnými formami a spousta filozofů jakoby bylo, jako stálo tam, jakoby, že když bychom se obklopili krásnými věznicemi, za chvilku by nebyly ty věznice potřeba. Když bychom se obklopili to, ale oblými... To, ale je v pořádku, jo? Když jsme se o tom bavili. Jakože to, co mi přijde, že působí ten největší matrix, je jako architektonický balast, který jako dovolujeme, aby vznikal. Bez ohledu na živoucí nádheru, která dala vzniknout nám. A to je ten Bůh. Jakoby nádhera, která nám dala vzniknout tomu našemu tělu, těm prstům, jakože tam jsou tak krásné oblinky, na každý máte řasy, jako máte oči, jako máte tu hlavu, která je prostě oblá, všechno, jakoby nenajdete v celém, jakoby na celém živoucím světě, budete velmi těžce hledat pravý úhel, jenom Pyrin, jakoby si to tak jako sem tam dovolí, jo, ale jinak jako celý ten živoucí svět je plný oblostí, krásy, nížnosti, a jako člověk, když jakoby, jako já jako zahraní o to peču, tak si vždycky říkám, a tam vy říkáte, že můžete mít různý oči, já používám ty oči toho slimáka, já právě, že mám takové ty tři barevné slimáky na tom automobilu, jak jezdí, rozvážím tu zeleninu a právě my, to jsou ty veliké budovy, jak oni teďka staví, a pořád si říkám, co oni tam v těch kancelářích dělají. Já říkám, že za poslední tři roky, co jsme postavili spoustu těch kanceláří, my jsme pořádali forstavety, jako business kanceláře, na prodej a na pronájem. Já si říkám, to je zajímavý, ale s těma slimákama právě, že beru ten to jsou ti hlemíždi, oni mají ten domeček. A oni mají ten domeček, jo, jakoby ten, co si nosí pořád sebou, a oni mají tak krásně. A přesně tohleto, já jsem se ptal pár jakoby těch jako vysokých těch lidí, co vlastně dělají v těch bankách, a oni to převádí z jedné části obrazovky na druhý, ty čísla. No, no.